Zdravíčko, tady X-Free. Chtěl bych poděkovat Biankovi za nominaci na moji horkou šestnáctku. Jdeme na to. Dostal jsem se k tomu zase jako slepý k houslím, ale udělal jsem beat a do něj teďka kouzlím. Nikdy jsem se netajil, že věci dělám po svým. A když se šance naskytla, moc rád se jí zhostím. Dnes je nejčastější přání zastavit to mezování. Chceme zpátky svobodu, pohodu a volný dýchání. To, co pro nás bylo dříve pouhou samozřejmostí. Dokud člověk nestratí, co má, tak se to nedozví. Skurvená korona píše zákon, omezuje naše právo. Teorií není málo, nemoc nebo vládní nástroj. Je mi to uprdele, život jde dál, hovno se změnilo kolem jak dán. Ani ten virus mě neskazí plán. Děkuju, že jsem byl nominován. V textu skrytý odkazy, maluju slovní obrazy, pouze pravdu ne podrazy, pokora jak Luka Brasi. Takovej jsem byl a takovej plánuju zůstat, počet tracků, který chystám, nepřestal narůstat. Ale bych chtěl nominovat Shadowa, Nekšiho a mýho bejvalýho německého kolegu Frostbitea. Doufám, že to přijmou, budu se na to těšit. Peace!